Víš, že mu to úplně jedno? Myslím, tam není horko v té jandule. Ten delfín je zrychlej, že? Tak poličíš nebo co? Nic se nečeká. Jo, letí tenhle. Amerikánsko, jo? No, odletí šimela kod. A už tam chci. Odletí přímo na pavu. No, poletí ještě asi malá ten letá. Co? U nás ten let je poletí. Co? To je takový hlíkáči, to ne? No, bez nic nevidím. A ten co, ten umřel?